Procházková, Hejnal, Kolman, Krumbachová. Dobrý den. Dobrý den. To nemůžete hulit aspoň za rohem? Sorry, já byl u ředitelky. Neváží si svobody. Nezajímá je literatura. Nezajímá je historie. Nezajímá je děť. Válku na ně! Nejdřív totalitu a pak válku! Ne, chyba. Průměr totiž vůbec nemusíme znát. Proti čemu jako bojuješ? Proti společnosti? Já proti ničemu nebojuju přece. Mě to prostě baví. Vypadněte si to kam na chodbu, když vás to nezajímá. Zvedněte se a padejte. RHS. Ty vole. RH. Míšo, ktože jste doma? Vy nemáte školu nebo co? Nikam nepůjdeš. S tím sprejováním je konec. To mě tu chceš držet jako ve vězení? Jo. Matiku, ta je zbytečná. Matika je ti zbytečná? Ty jsi zbytečná. Stojte! Nepůjdu na jinou školu. Michal, prosím tě. Nepůjdeš? A proč nepůjdeš? Můžeš mi říct jeden pádej důvod? Jsem si na té škole zvyknul. Mám to. Ty zmrdě! Do kafe jsi rušek, do prdele! Ty si jako myslíte, že jste jako rychlý šípy, že jo? Ne, my jsme bratrstvo kočičí pracky. Co má podobnou, vše možnou, chytne tě nejdřív, pak později a pak rovnou. Jsme místní, svojí, co dobře vidí, co kde najdou. Jsme na ní hrdý, víc jak z televize blbá najdou. Posílám čeky magu, kterýmu jsem vykrat Penex. Jsem sto na ex, vrtá mi to hlavě víc jak na Rex. Zdravím Turok, Poj, Slaforelka, Mira 2. Zdravím Vinohrady, Liben, Žižkov, je to raz, dva. Nastavím tempomat a budu řvát jak pirát. Hey jo, mám tu skvost, sklad a taky privát. A do tvý čtvrti vstoupím jak na výpravě křižák. 1978 základka, made in Ižák. Přesně jako Lexi, každý za svý kolexi. Před školama se...